když o mě víte, že streamu, když jsem to ještě nedal ani na... Aha, už jsem to dal. Ok, nevermind. Star. To nebyl nerf Ezreala. Až nerfnou Ezreala, tak vám řeknu. Full of evil and so full of tricks. Tried to catch you, tried to entrap you, tried to set you up. Alice je hodně těžká na zahrátí, ale když se to umí, tak je dobrá. Cause I really wanted you near. Yes, I knew that I could not possess you. You faded away, but then reappeared. It's a beautiful song. I play with fire to light up the sky. In spite of it all, it will burn into ashes. And darling, fire burns me to fly. Your cry is a beautiful song. I play with fire to light up the sky. In spite of it all, it will burn into ashes. And darling, fire burns me to fly. You unchain the evil inside me. But I could do you no harm. Instead I turned into a hero. Just by lying there in your arms. You made me conquer your heart. Over and over again. Finally when I thought that I had you. You faded away and just disappeared. Koukal jsem se na Gunary, na tyhle, ale jsou strašně drahý, protože já, jakož nosím normální brýle, tak potřebuji prescribe Gunary a ty stojí $230, což je úplně fakt strašně moc. Rád bych se koupil, no. Steel Series nepodporuje prescribed Gunary. Okay.
barvy se zlepší a pomáhá to na bolesti očí, tak. Ne, já jsem AD. Horse, ne, já jsem AD. Ne, je hodně dobrý AD, ale je to AD jenom na swapy anebo proti někomu, kdo to neumí hrát. Kdo proti tomu neumí hrát. Jinak Vayna bude mít 0-10 na lince. Se dá hrát proti Vayně jednoduše, naběhne to ani na level 1 a dáte first blood. Horse, ne, žádný AD, já budu jas AD. Strašně silný šampion na lince, že v momentě, kdy se na vás rozběhne a má koule, tak vás zabije během 3-4 sekund. Jo, všichni jedem AD, nemám problém. Vůbec nemám problém. Mě meta. Prostě horse. Lidi už mi dělají ty účty, no, ale nevím kolik. Jsem za to vděčný za tě, protože za ty ochotníky, jak to říct jiným slovem. Čekejte. Tady tohle budu doučovat, jestli to... Nedoučnou, takže si těším hudbu, nebo vypnu hudbu. A jde se poslouchat. Zvýším si zvuky. Nice. A hned Leaf, já nechci hrát s... Ne, nechci hrát s Horsem. Takže chvilku, teďka nějaký Ask Me Everything. Že jo? Nebo Ask Me Anything, maybe. Na chatu. Protože nechci hrát s Horsem, který si pikne ADčko se mnou. Ne, nemiluju tě. Zkoušíme zatím junglera. A s tím junglerem, kterýho zkoušíme, je Snappy. Kolik mám run? Mám celkem dost run, jelikož jsem v poslední dobou celkem navýšil rune page. Mám 5 rune page. A každá je jiná. Každá je pro něco jiného. Ukážeš nám své ponožky. Mám takový ty chlupatý bavlněný ponožky, takže vám je neukážu, protože jsou moc teplý. Dokdy musím udělat ten level 10, kdy chceš, můžeš to třeba dělat půl měsíce, jako, když ten skin za půl měsíce dostanu. Od kolikátého levelu se vyplatí kupovat runy? Do 21. levelu si šetřete na runy a na 21. levelu si ty runy kupte. Kupte si TR 3 runy. Když máš Gravese, dostaneš
trošičku pushneš, dostaneš level 2 dřív než Vayne, skočíš Gwydrolem na Vayne, dáš Qčko Ignite a Vayne je dead. Tak simple to je, tak strašně simple. Shenna jsem viděl jako support, přijde mě to jako něco jako Morgana, když to umíš perfektně, tak je to perfektní, ale když to neumíš, tak je to absolutní trash. Kde jsi vzal ten obrázek na lolku? To je z toho důvodu, že jsem si kupoval Riot Pointy v době Halloweenu, takže kvůli tomu jsem dostal ten obrázek. Tvůj názor na Elise, když se zahraje dobře, tak je dobrá, když se zahraje špatně, tak je to trash. Co hovoříš o support zíře? Hodně silná, ale když víte, jak proti tomu hrát, tak to rozjedete jak nic. Leona support je jeden z nejsilnějších supportů ve hře. No jako viděl jsem Sejanida hrát to v jungli a hrál to hodně perfektně a měl 4-0 asi v 12. minutě. Jay solo top, pořád stejně silnej i po nerfu. Ezreal, cože Ezreal dostal nerf? Že já o tom nevím, teda. Jako četl jsem si ty patch notes a... Že by Ezreal dostal nerf, nic takového jsem tam neviděl. Když dostanu troll team, jako jsem dostal teďka 4 AD, tak si počkám, až to někdo dodgene, pak čekám na Q a zase dám tu, ale jinak normálně to hraju. I když je to většinou prohra. Proč se nehraje Ashe jako escorting race? Protože Ashe nemá útěk a musí se kolem toho postavit tým, jako je... třeba Nunu. V momentě, když máte něco jako Vayne, Kog'Maw, Ashe a máte k tomu Nunu a překonáte 30-minutový mark v 30 minut překonáte, tak máte 95% výhru ve hře. Tak strašně jednoduchý to je vyhrát, když překonáte 30-minutovou mark. Když vás teda jakože nepušnou v 30 minutách. Protože pak se stane to, že tady ti tři šampioni, Vayne, Kog'Maw a Ashe mají tak strašně velký potenciál a damage, že to většinou skončí. Varus competitive, celkem dobrý. Draven jako AD carry. Strašně dobrý AD carry do solo queue, do primadu to celá špatný. Lee Sin na midu. Viděl jsem to hrát, hrál jsem proti tomu, viděl jsem Froggena. A když jsem hrál proti tomu, tak jsem hrál proti 5-0 Lee Sinovi asi v 20. minutě, který romoval všude a vyhrál jim hru. Takže je to hodně viable. Je to něco jako kdybyste si vzali třeba, já nevím, Corkio na mid, s kterým přejedete každý AD carry, teda AP carry. Hrál si někdy Vovko? Hrál jsem Vovko na Ofiku asi 6 měsíců. Udělal jsem si tam ten nejlepší gear, co to bylo, a pak jsem skončil. Podle čeho se rozlišuje early mid late game? Podle levelu a podle minuty. 1 až 6, 7 je early. 7 až 14, 15 je mid a 15 až toto je light. A pak prostě 18 jsou endgame. Masterky a na Jorika jsou celkem jedno. Jo, Rengar po nerfu je pořád OP a pořád to banu a pořád to budu banovat. Od Landa 3K v season 3. Tak rozhodně se o to pokusím. Jaký skin na ID je nejhezčí? Pak Sivir. Názor na Miss Fortune? Miss Fortune je s některýma supportama fakt peklo na lince. Ale když přežijete tu linku bez toho, aniž by Miss Fortuna dala kill, tak Miss Fortuna prohrála hru.
UFO korky je taky super, anebo Ice Toboggan korky je taky super. Jaký carry mám nejradši? Řekl bych, že Korki, Sivir, Ezreal, Tristana, Grace. Ty mám tak nějak nejradši. Nemůžu říct, který z nich je jakože nej. Kaylee AP. Dřív se to hrálo, bylo to celkem strong, ale už se to nehraje. Dlouho jsem to neviděl. Jo, zapnu si Q za chvilu. Ještě si dojdu pro pití, ale. Všichni na stejném nakonec asi. Lepší je jeden Doran, když to dokážeš uhrát s jedním Doranem, ale problém je, že ten, co si koupí dva Dorany, tak tě dokáže uhrát, když jste na stejném levelu. Ale když jste na stejném skillu a koupíš si jeden Doran, a teda když jsi lepší než on, skillově, koupíš si jeden Doran, tak jsi na tom líp. Sona je OP support. Chci si sehnat Ice Toboggan Corkyho, ale nejde to. Nejlepší solo topař? To se těžko řekne. A řekl bych, že Jayce. Já supporta hraju. Včera jsem hrál dvakrát supporta. Kdo je nejlepší AD carry na push? Caitlyn, Grace, Corky. 6.11. se resetuje elo. Zero jsem říkal, Lux říkám to stejný. Když proti tomu víte, jak hrát, tak to zabijete na levelu 2. Když ne, tak vás to zabije. Tony mě nedá, Ice Toboggan skin. Jak hrát proti Caitlyn? Snažit se farmit nejlíp pod věží a na levelu 7, 6 ji zabít. Ona je silná early, ale potom ho zabijete. Varus Blitz, dobrý combo. Varus Nunu. Má hrozně velký damage Varus, ale nemá žádný escape. Nejlepší pozice na první ranked mid. Komidář vždycky by měl mít největší elo, protože midař nejvíc ovlivňuje hru. To stačí se podívat na Esubu a na ofdovače, jak tu hru ovlivňuje. Hned poznáte, jakou roli si můžete zahrát, abyste potahali solo queue. Jaký je podle mě nejlepší support? Blitz Sona. Co říkám na Twitche, je hrozně silný AD carry šampion, ale je těžký. Já budu streamovat na 1200 elu, když se to resetne, tak hnedka zapnu stream. To bude fun, to mě bude strašně bavit. Názor na nový Twisted Trio, ještě jsem to nehrál, mohl bych si to zahrát, ale vypadalo to hodně luxusně ze streamu. Leona není špatný support, Leona je hodně dobrý support, ale moc se nehraje oproti Sona Blitz. Z jakýkoliv pozice se dá dostat z Elo Hell, stačí hrát. Jak to, že budu mít 1600 Elo na Season 3? Kolik lidí mi chybí do skinu na Twitche? To fakt nevím, protože se to aktualizuje jednou za den, ta stránka. Jdu si pro pití a pak si zapnu Q. Rebe.
nejméně hru ovlivňuje support a AD carry. Vždycky máš šanci zvednout svoje elo. Jak tvůj rating plus? Tvůj rating plus 12 a je odděleno dvěma. No, já jsem se tam ještě najedl. Logem se dá uživit. Pade, myslím. Měl jsem řízeček. Hraní řízek. Co si nemohl pomoct, když jsem ho tam viděl, tyjo. Jsem si původně šel jenom pro pití. Radši káva x čaj, oboje. Nevím, jakou mají velikost ty dvouhodinový videa. Support Lulu, velmi agresivní support. Dobrý poke. Nevýhody. Když to ta Lulu neumí, anebo když ten Sapo, když udělá prostě nějakou chybu, tak dostane většinou kill. Umře na té lince. Jako bylo by to dobrý, kdybych si vydělával hraním. Čekat se nedá hrát, nebo dá se hrát jako support, ale... Styler má pravdu. To uploaduje sám Twitch, já to neuploaduju. Ježíš, já jsem vám tady nepustil žádnou muziku. Se omlouvám. Tyjo. Dokázal bych bez lolka žít, ale nebavilo by mě to. Protože teďka je to můj koníček, něco jako kdybych chodil na fotbal nebo tak. Kazmič nemá stream. Vypadám jako ocelot. To nevím, jestli jakože pochvala. A nebo konstatování. Do lolka jsem vrazil tak 5 kilo za riot pointy, možná 800, 700 pade nějak tak.
Ocelot je pěkný, to znamená, že já ne. Sakra, vy jste tak zlí. Mně 18. Kolik prachu se mi vrátilo? Dost. Jo. Games. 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 Výdaje z turnaje se nedaní. Takže to není zdaněný. Jo, za Vencera šéf Phantom. Ale ne, když máte 0-0. To je strašně... jak kdy. Když máte proti týmu... Když hrajete proti tanky týmu s 0-0, tak rašnete Phantom. Když hrajete proti squish týmu s 0-0, tak rašnete Bloodthirster. Když hrajete bez 0-0, tak rašnete Phantom. Volka mi ještě nejebe, ještě je to dobrý. Ale radši, ještě že to dala Q už. Na... Já vám říkám, že se to ještě na to... Na akceptlo. No, misclick. Fuck. A Jace, dobrý. Mám rád svý fanoušky. Drift Ninja jsem hrál a to je dobrý Blitzcrank. Když jsem říkal referál komplet, tam mám jednoho. To je strašně starý. Nice cards. Alice. Alice, motherfucker. Referál jsou k tomu, že dostaneš skiny, který jinak nedostaneš. Kartu se hraje normálně s exhaustem. Když se nekounterpicknu, zatím.
Nemám honor, no. Mám jich pár jenom. To nejsou vánoční koledy v Tesku. Tarik Graves. Jedno CC, druhý CC, třetí CC. Okay, let's do this! Ultra gay, Tarik je ultra gay, tak to na něj si dám bacha, jo. Elise na midu. Jo, mám dvě obrazovky. Vyhráli jsme na skiny, nice. Chogat by měl strašně prohrát proti Kennenovi, protože Kennen mu uteče z toho jeho vyhození. A v ten tím pádem nic neudělá Chogat. Hey Pearl, run a diagnostic. Turning back now. Welcome to Summoner's Rift. Mám 20 megabitový upload a 80 megabitový download. Dobré ráno. 30 seconds until minions spawn. Nemám doma rodiče. Rodiče nejsou skoro nikdy doma. Nebudu si naklikávat spal, dokud nevím, co se stane. Vždycky musíte chvilku počkat a když si invadou, tak si vyberete jiný spal, než když dáváte double golemy. Já mám 220 FPS. Nice. Minions have spawned. Give me the coordinates. Grimdark future, huh? Too easy.
Mystic shot armed. What's their position? Pojď sem, pojď sem! Pojď za mnou. První hra, to jo. Bude. Vyšli jsme z toho líp. Hned vám řeknu proč, až ho zabiju. First blood, motherfucker! Tak, teď vám řeknu proč. Já s tím Drift Ninjou dám duo, protože já s ním vždycky vyhraju tu linku. Ještě to pušnu, až se uklidím. What the fuck? An enemy has been slain. Fuck this shit. To je tak OP ten listen. No, každopádně. V momentě, kdy oni fokusou plice a já fokusou... Já flashnu pryč. Ne, škoda, že nemám žádnej ignite, žádnej flash, protože Lee Sin je prostě OP shit na levelu 3-4. Ne, to bylo kdo z koho, to prostě on přežil z 50 HP a měl bych double buff. Give me the coordinates. A teď mají výhodu, že jo, zase. Protože náš jungler na ten bot nepřijde a ten jejich na ten bot chodit bude, což je úplně absurdní. Protože to tak je vždycky v solo queue. Vždycky můj jungler nikdy nepřijde na bot. I'm centuries ahead of them. To, co ten je jich vždycky. All systems charged. Sounds apocalyptic. I'm in. Nice. Zase prostě. WTF again, vole, again. Our jungler zero ganks. And prostě to říkám permanentně. Permanentně prostě. What the fuck? Ještě mě reportne. Za co prostě? What the fuck? Ten kluk vůbec neví. Last pick, ignored. Ne, to je v každý hře prostě, jejich jungler babysit bot, protože já ho vyhrávám. A náš jungler absolutně neganguje. Prostě permanentně farmí a vždycky prohraje. Se snapím to taky, ten prostě na bot jde jenom, když to prohráváme ten bot.
nevím, co to je. An enemy has been slain. No turning back now. Your weapons are a little outdated. You have slain an enemy. I'm centuries ahead of them. Double kill. An ally has been slain. Prostě, vidíte? Není tady jungler. Double kill. Every single game. Every single game. All systems charged. Killing spree. I'm in. Nice, Knut. They're up against. Set him this up. I'm centuries ahead of them. Dá se tenhle skin na blice koupit? What's their position? Enemy double kill. Holy shit, man. Shut down. I'll make my own future. No turning back now. Ten je legendary za 1800, never mind, asi ho stejně koupím. Ten je tak awesome. What's their position? Ten Darik prostě just. Go get a fucking Taric. Killing spree. You're gonna die soon. You're gonna die, Grace. So fucking soon. Tak ne, protože zdechne náš Jarvan. I'll make my own future. Just what the fuck? What the fuck, Jarvan? What the fuck? To je tak špatný hráč, ale tak úplně terrible. Nám to snad ještě prohraje prostě. Prohraje. Když on místo toho, aby utíkal, tak se zastaví a jde s ním bojovat. Má už 7-1 ten Lee Sin. I'm centuries ahead of them. No turning back now. Teď mám prostor blicovi huknout. To je tak strašně velký prostor. Target acquired. Tady to smrdí Lee Sinem, jak svině.
charged up. Rampage. All systems charged. Double kill. Co mu musí nechat, tohle bylo dobrý. Tohle bylo dobrý. Shut down. What the fuck? Když byl top lane ten Lee Sin, jak může být jo, na bot lane během 5 sekund, když byl na top lane? Má pětkou bodku, nemá. What's their position? Grim dark future, huh? Si to chci vzít, jo, tohle. Your weapons are a little outdated. Sounds apocalyptic. I'm in. You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill. Weapons hot. An ally has been slain. What's their position? Grim dark future, huh? Too easy. Give me the coordinates. To je rage ult. To použil prostě jen tak. Grim dark future, huh? Too easy. Ten dostává takovou ťavku, ty jo. I'm centuries ahead of them. Nice. Scanning for real threats. None detected. Deset tři v 16. minutě na 2400 elu. Nice! I'll make my own future. Their position. Yeah.
Ty jo, to tomu dobře umla. Karthus, kdyby se na tu... Karthus, if you hit wall. Kdyby Karthus trefil wall... Kdyby Karthus trefil wall, tak je zabijen. To je free. Free kill. Grim dark future, huh? Too easy. I'll make my own future. Ty vole, Jarvane, ty seš tak blbej. Ty vole. All systems charged. Unstoppable. Enemy killing spree. Sounds apocalyptic. Go. This Karthus. Holy shit. So bad. So your bad. Your team has destroyed a turret. I'm centuries ahead of them. Můj tým nemá koule vůbec. Můj tým nemá koule. Ale já jo. Hraju na vestu. Je na čase zase zabít Gravesa, ne? Nemyslíte? I'm centuries ahead of them. Shut down. Enemy double kill. Teď jsem nepochopil, proč huknul Tarika, protože nás to zabilo. What the fuck? Proč ke mně hukuje tanka a Tarika, který mě dá stun zároveň, ty vole. Give me the coordinates. Enemy killing spree. Bože. Ne, my to zase zahazujem. An enemy has been slain. Co se to... Jarvan. Kolik má? 0-4. I'll make my own future. Shut down. Dávaj ty pavojce lifesteal, možná. Jdem dál. Your team has destroyed a turret. Sounds apocalyptic. I'm in. All
all systems charged. I'll make my own future. Your team has destroyed a turret. No turning back now. All systems charged. Fuck this shit, ještě že mám Mercury tretku. You have slain an enemy. Rampage. Shut down. Killing spree. Hey Su! Hey Su! Hey Su! Your team has destroyed an inhibitor. Ezreal, do you require a map? No. What's their position? Weapons hot. Geek. Podní z mýho. All systems charged. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain. Enemy triple kill. Double kill. Rampage. Enemy quadra kill. Penta! Ace. Jarvan se zase zabil. Ach jo. Ten Jarvan. To není možný. Když někdo, tak tenhle Jarvan. Jestli prohrám tuhle hru, tak... Holy shit. Ještě... oni se ještě nedali do toho, do ignoru, toho Jarvana. Okay. Catch him! You have slain an enemy. No. An enemy has been slain. Base race, motherfucker!
Your team has destroyed a turret. Fail, Santa. Your team has destroyed a turret. Ale teď jsem vyhrál hru tím, že jsem catchnul Tarika. GG well played. GG well played. Friendly. German. Unskilled player, rapper. Commercials. Já budu hrát potom všechno, ale až dám 2500 L, to je můj nějaký takovej. Tak Mozilla, 2500 už already. Mám skin na Vardu. Mě vůbec nevěříte. I'm the pink master. Support. Ne. Fuck. Jsem chtěl hrát Ezreala. Co to teďka vůbec nebanuje? A to je strašná chyba, že se nebanuje Ezreal. Ty ikonky jsou za to, kolik jste si koupili Riot Pointů v Halloween, na Halloweenu. Prej za stovku je až mašlička. Oriana Ezreal. Říkám, dám 2500 elo a bude tam Draven klidně. Twitch a Draven jsou dobří proti Ezrealovi. Twitch ne, ale Draven jo. Grace není counter na Ezreala, kdo vám to řekl, ty jo. Jedinej counter na Ezreala je Corki.
A je to skill matchup, kdo to zahraje líp? Kdo to zahraje líp jakože skillově? Tak je to... Další rada, pokud chcete umět hrát AD carry, tak hrajte 3-4, maximálně 5 hrdinů. Jo, Afromu je jeden z nejlepších AD carry na světě. Fuck. Jinak, nejsou lepší než Afromu asi. Diana top lane, oh shit. Things getting serious. Diana jungle. Holy shit. General Xingjie. Hrou proti dobrýmu týmu. Diana je top lane, jsem to říkal. Ty mě vůbec nevěříte. Mám jedinej skin z mýho týmu. Šestýho jedenáctý se resetuje. Farskin Jaina, nebo Victorious Jaina, nebo jak se tomu říká, to je odměna. Já budu streamovat hned od tohle Ela. A já prej budu mít 2600. S midem se nejlíp tahá Elo. Change.
Nevím, jak to bude. Jestli se resetnou výhry i prohry. Dokázali bychom dát 3v3 platinu. This is Major Tom to Ground Control. Welcome to Summoner's Rift. LOL item changer je na změnu doporučených itemů. Jsi moc rychlej, kámo. Čekaj na nás. Zinjet. This is Major Tom to Ground Control. Začali na buď na naší red, nebo na blue, na red. Dobrý pokus. Fucking Sona. Sona OP. Jo, tak počkáme, než se nás začne něco dělat. Budem doufat, že se bude trefovat s Ečkem. First blood. This is it! Motherfucker, first blood again. Prostě, Good job, Leona. Tyhle, co to je s těma lázitama? An enemy has been slain. Good job, mate. Job. Job, mate. Si pochválit. To zabiješ, oh, škoda. To by zabil, skámo. Get balls. Víc si věř, Malkoj. Yes, sir. We gonna kill Leona. Sona. Major Tom to Ground Control!
boy, fuck. An ally has been slain. Yes. You have slain an enemy. You have been slain. Back! I save you. Back. What the fuck? I save you. Leona, já jsem ti zachránil život a ty tam zůstaneš. Proč? Překvapivý, že Diana roamuje. Jsem jí chtěl projevit lásku tím, že ji zachráním. Jo, 1v1, už prohrála po druhé. Na tom midu. Ta Oriana, teda ta Zira, proti tý Orianě. Což je fakt bad. An enemy has been slain. Proč nepoužila ulty? Leona, kdyby použila ulty. Tak je tak dead, ta Sona. To jsem nepochopil. You have slain an enemy. Speed of heat.
Shut down. Your team has destroyed a turret. This is Major Tom to ground control. An enemy has been slain. Nice, well played, guys. Guys. Another fried sword. Incoming. You have slain an enemy. Well played, Leona. Now I'm all spooled up. Ten dostane honor ode mě, tady ta Leona. An ally has been slain. Nevaj. Gain. Jedna Oriana. What the fuck? Enemy killing spree. Ten Zinjet je celou dobu na lince, ta Diana ganguje mid. Prostě Zinjet ještě nepušnul druhou věž. Free. Ta Diana musí umřít 1v1 proti Zinjedovi. Diana level 9, nice. Tak se mi to líbí, Zinjede. To je ono. Delta Sierra at 12 o'clock. Teďka Sona nemá ult. Že to s Leonou zabijem. To Zira prohrává 1v1 tak strašně moc. Kane, kill that bitch. I'm on it, Black Shoe. Now I'm all spooled up.
Ten Ezreal je tak strašně OP a strašně gay, tyjo. Prostě tak strašně gay, tyjo. An ally has been slain. Zera 2-4, to už je bad, to už je hodně bad. Holy shit, ta Oriana, lol. Teď by bylo dobrý, kdyby si jet prostě zapnul Ghost a až někam sem chase. Já do něj seknu čtyřikrát a nedostanu fage, on do mě sekne jednou a dostane fage, ty vole. Co to je? Prostě hello there, fage. Kdy už dostanu ten proc? Holy fuck, co to je? Zase Diana zezadu. Prostě holy fuck. Prostě není možný, aby jsme tady dostávali tolik gangů. Oproti prostě. Your turret has been destroyed. An ally has been slain. Ještě. On ještě prohraje 1v1 ten Zinže, dělá si ze mě prdel. Ne, tak. To, nechal se tam chytit, ale. Ty vole. To už je celkem impossible. Celou dobu farmí. Prostě celou dobu farmí a nic nedělá. Mám Trinity Force. Doufám, že teďka Maokai začne gangovat, protože potřebuji někoho, kdo bude gangovat a urovná... Kdo urovná linky, protože zatím to vypadá tak, že jejich lísy nás úplně roznáší gangama s Dianou. A my neděláme nic, protože Maokai farmí. Zinjet. Doufám, že to pušne už, ty vole. Jestli to ještě teďka nepušne, tak jako už. Tak už je to bad. Pět jedna Ezreal, ten šmejt nejde zabít prostě.
Ouch. Your team has destroyed a turret. Nice. You have slain an enemy. Hodně nice. Utíkej! Zinžet! Utíkej! Tyva, ten zinžet nikoho nechytí. Jak to, že nikoho nechytil? Zira, what the fuck? Co to bylo? Holy shit. Ona prostě naběhne. 2v5 Zira, aha, I get it. Už to chápu. To zabije, zinžet, run. Chase that bitch. Zinžet! Really? Ty krávo, tohle je fail. Tohle je biga fail. Nice. Zira udělá něco dobře. VP Zira. Your team has destroyed a turret. Ještě 600 goldů budu mít Infinity Edge.
We got you, baby. Bylo špatné. Holy shit! Tak rychlej zinže, ty tři šurelie, nebo co to bylo. Holy shit. Holy shit! Holy shit! What the fuck? To byl tak blbej nápad. Pět HP jí před, nebo 7 HP jí zbylo, to on lucky. Prostě ten Ezreal nejde zabít a ta Oriana taky ne. Jsou dva piky, s kterýma potaháte hru. Strašně strong. Diana mě dala IK prostě. Holy shit, prostě ona mě dala IK. Nechápu. Ta Diana, která byla celou hru pozadu, mě dala IK. A teďka má dead cap, aby sal Skeptr. Ona zdechne, ta Zira, jestli tam zůstane. Zira, maj.
vážím si. Doufám, že Zinjet bude beast v lightku. Diana nemá to. Your team has destroyed a turret. To nám vyšlo dobře, ale zase zjera. Ten prostě na komand. Teď jsme zabili Ezreala. Úplně easy. What the fuck? Co to? Enemy double kill. Ty vole, ta Zera, proč to dělá? Proč to dělá 24/7? Naschvál tohle úplně.
Jestli jste si, Kirben, jestli jsi si nevšim, tak já tu hru trošičku vedu tím, že jim říkám, co mají dělat. Protože kdybych jim to neříkal, tak je to asi dost. Tak už je to asi over, tahle hra. Ona to dělá naschvál. Ale zase ty vole. Já nevím, jestli ona tu hru chce prohrát. Že někam musí jít nebo tak. To by stačilo říct, napsat a surrendli bychom to, ale takhle. Že to takhle naschvál feedí. To je jakože na plan. Your inhibitor has been destroyed. Your turret has been destroyed. This is Major Tom to ground control. An enemy has been slain. An ally has been slain. Ty vole, lol. What the fuck? An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy rampage. Proč tam umřeli? Proč? Jsem myslel, že to tam... Jsem si myslel. To jsou takový blbec, já si myslím, že když zabijem dva hráče, zabijem Orianu a Ezreala, tak si myslím, že naše Zira, Singer, Maokai a Leona zabijou dva hráče, Zonu a Diana. A Diana tam dá 2v4, vyhraje ty vole. Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed. To nechápu, jak to mohli prohrát 2v4. Jo. To nepochopím. Nepochopím. Sirusiev. This is
Nepochopím, jak můžou prohrát 2v4. Fakt nepochopím. Ten Maokai musí být s tou Zero musí být tak špatný, že prohráli 2v4. Zinjeda toho beru, ten je celkem jakože. Taky další na spál. To je, jestli reportnou někoho, tak reportnou tu Zero, která feedí na spál. Oni prostě nechcou hrát, oni to nechcou vyhrát. Zira afkuje. Zinjet feedí na schvál zase. To nechápu, to nepochopím. Jo, 2200 Diana přehrála 2600 Zinjeda. Jo, to nepochopím. Jak mohl prohrát 1v1 na lince? Ten Maokai, ten byl taky něco, tyjo. Ten ganknul dvakrát nebo třikrát za celou hru.